Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Akademie pro neziskovky z programu Grow with Google, a díky kterému Google nabízí vzdělávání zdarma pro vlastně různé skupiny. A dneska je to ve spolupráci s Impact Hubem. Dnešním tématem je komunitní marketing a komunity celkově. Já se jmenuji Věrka Koukalová a po mně přijde ještě Klára Zahradníková, která s vámi probere druhou část, kde se bude věnovat jednak své zkušenosti v Dobrém andělu, kde pracuje, a jednak s vámi probere například PR nebo tonalitu komunikace. Tak pojďme na to. Jak jsem řekla, já se jmenuji Věrka Koukalová, zhruba 10 let se věnuju komunitám, komunitnímu marketingu, budování, udržování, růstu komunit, tak věřím, že pro vás budu tím nejlepším průvodcem. Prvním tématem, na které se podíváme, jsou ambasadoři. Proč zrovna ambasadoři? A když pracujeme s komunitami, tak pracujeme vždycky s lidmi. No a ti nejlepší z nejlepších by měli být vašimi ambasadory. Ambasador je někdo, kdo, můžeme mu říkat třeba i advokát, někdo, kdo o vás vždycky bude mluvit hezky, kdo vás bude doporučovat dál a kdo bude rozšiřovat vaše dobré jméno. A jaký je rozdíl mezi ambasadorem a jinými skupinami, které také mohou patřit mezi komunity? A takové základní tři typy komunit, které mohou být kolem vás, jsou vaši klienti, vaši sponzoři a nebo dobrovolníci, kteří pro vás pracují. Kdokoliv z těchto tří skupin se může stát ambasadorem, pokud splní nějaké požadavky, které vy si rozmyslíte. A nemusí to být nějaké oficiální požadavky, nemusíte dělat žádné výběrové řízení, ale vyberete si z těch lidí, kteří jsou vám nejbližší, kteří o vás dobře mluví, a prostě si definujete tu skupinu těch lidí, kteří jsou podle vás ideálními ambasadory. Kolem vás, vaší neziskovky, stejně kolem, jako kolem každé firmy, je mnoho lidí, kteří se kolem vás pohybují. Jsou s vámi v různých vztazích, jak jsme si před chvílí naznačili, a ještě dále to rozšíříme. A každý ten vztah něco znamená. Každý z těch z té dané skupiny vám něco dává a něco si od vás bere. A sponzoři vám dávají věci nebo peníze, finanční dary. Ale i třeba klienti vám dávají svoji důvěru, dobrovolníci vám dávají jejich čas. Takže vždycky je to nějaký oboustranný obchod, jak vy z toho něco získáváte, tak oni z toho něco získávají. A právě ten typ lidí, o kterých se bavíme teď, ambasadoři, jsou ti, kteří z toho získávají dobrý pocit. Něco víc než všichni ostatní. Nemusí to být jenom ta pomoc, kterou získávají, nebo například nějaká finanční částka, nebo třeba to, že jsou vidět a podobně, jako třeba sponzoři, ale mají z toho prostě dobrý pocit, věří tomu, co děláte, věří, že to dává smysl a rádi o vás budou mluvit a rádi to budou šířit dál. Ambasadoři jsou to, co vám zůstane i v těžkých časech, a můžou vám pomoct se dostat z jakýkoliv kaše, do které se můžete dostat sami, nebo se do ní můžete dostat skrz jakékoliv neočekávané události, které se dějí. Kdo je tedy ambasador, když bychom si to měli shrnout? Ambasador je člověk, který je nadšený pro vaši neziskovku, rád o ní bude mluvit, možná o vás bude třeba i psát. Máme dobu sociálních sítí, digitalizace. A není to jenom o tom, že to řekne svojí sousedce nebo mamince nebo někomu v práci, ale můžou to být blogeři, můžou to být youtubeři, a můžou to být takzvaní influenceri, to znamená lidé, kteří se živí obsahem na internetu, tím, že vytvářejí obsah na internetu, ať už na sociálních sítích, YouTube nebo třeba webových stránkách. A rozhodně mají ambasadoři s vaší neziskovkou mnohem bližší vztah než zbytek té komunity, o které si budeme povídat později. Ambasadory si můžete vybrat a potom s nimi zvlášť pracovat, nebo se můžete k celé komunitě chovat tak, že jsou vašimi ambasadory, jako to třeba dělá Dobrý anděl. Ale o tom vám řekne Klára za pár minut. Když chcete s komunitou pracovat, tak pořád pracujete s lidmi. A práce s lidmi, to je leadership.
Je to vedení lidí, je to ukazování lidem nějaké cesty. Být dobrým lídrem znamená ukázat lidem svoji vizi a být schopný za tou vizí sám jít a zároveň vést za sebou ty, které chcete vzít sebou. Váš tým, ale taky vaši komunitu. A leadership není jenom o tom řídit, být manažerem, řídit nějaký tým. A leadership je o vás samotných. Jste vy svým lídrem, jste vy lídrem svého života, víte, co od života chcete, máte jasnou vizi a má vaše neziskovka jasnou vizi, a jste lídrem třeba na trhu, a jste lídrem pro ty komunity, které jsou kolem vás. A já bych vám ráda ukázala 4 komunikační typy, a podle kterých můžete si rozdělit jak sebe, váš tým, tak vlastně vaši komunitu nebo lidi, se kterými přicházíte do styku, vaši klienti například. A pokud víte, co od toho člověka zhruba můžete očekávat, jak se chová, co potřebuje, nebo třeba jaké můžou být jeho horší vlastnosti, vlastnosti, na kterých potřebuje zapracovat, tak ta komunikace bude celkově jednodušší. Takže teď si ukážeme 4 komunikační typy. A jsou základní, samozřejmě se ty typy můžou překrývat. Neznamená to, že když se najdete v jednom z těch typů, že jste čistě jenom tenhle ten typ a nemůžete být nic jiného. Naopak si myslím, že se ty typy různě prolínají, můžete být i půl na půl a podobně, ale pro nějakou základní přehlednost si tady ukážeme 4 typy. A ty typy jsou podobné třeba MBTI typologii. Pokud vás celkově zajímá osobnostní typologie, tak doporučuji si k tomu něco nastudovat. Právě například MBTI typologie je taková docela jednoduchá a přitom efektivní způsob, jak se pustit do osobnostní typologie. Tak a teď ty typy. První je řídící, a druhý je analytický, třetí je expresivní a čtvrtý je harmonický. Podíváme se na ty první 2. Anglicky se jim také říká, nebo můžete je najít, pokud byste si k tomu něco dohledávali, jako director a thinker. A ten řídící typ je člověk, který se orientuje především na cíle, říká věci tak, jak jsou, vidí vize, vidí do budoucnosti, vždycky je tak trochu o krok napřed, dělá ale rozhodnutí rychle, což může být užitečné, ale samozřejmě to také sebou může přinášet chyby z nepozornosti nebo to, že si tu danou věc, tu danou myšlenku, akci nerozmyslí dostatečně dopředu a tím pádem z toho může vzniknout nějaký problém. Vzhledem k tomu, že tyto lidé bývají často velmi přímí a můžou mít třeba problém i s empatií, tak mohou působit necitlivě nebo až zastrašujícím dojmem. Je důležité si uvědomit, že to tak doopravdy není. Že se vám snaží jenom vysvětlit věci tak, jak jsou, a možná do toho nevkládají tolik emocí. Já třeba sama, což si ukážeme za chvíli, jsem expresivní typ, jak jste si možná všimli z mých gest a z toho, jak mluvím, vyjadřuji hodně emocí a pro mě právě člověk třeba řídícího typu může být těžké s ním komunikovat v tom, že já potřebuji jako vidět ty emoce a mám pocit, že třeba mě ten člověk nemá rád nebo že se mu nelíbí to, co já říkám, jenom proto, že nereaguje vlastně stejně emotivně jako já, což ale vůbec nemusí být pravda. A když já vím, že ten člověk má takovéhle vlastnosti nebo že je zhruba tímto typem, tak si třeba zrovna z tohohle nemusím dělat vrásky a potom ta komunikace může být jednodušší a i ten vztah se lépe udržuje. A takovým protikladem, ale zároveň ve stejné skupině, je ten analytický typ, anglicky se mu říká thinker. A rozdíl mezi těmito 2 typy můžeme vnímat jako extrovertní a introvertní do určité míry. Ten analytický typ se orientuje spíš na úkoly, dělá si seznamy, rád pracuje takzvaně podle knihy nebo podle návodu a věří, že existuje buď správná nebo špatná cesta, jak se věci dají dělat. Takže může tichnout třeba trochu k černobílému vidění věcí a vzhledem k tomu, že rád analyzuje a
hodně o věcech přemýšlí, tak může ten čas taky trávit docela prokrastinací a oddalovat rozhodnutí, protože ještě nemá dostatek informací a má pocit, že se ještě stále nemůže rozhodnout. Jak vidíte, každý z těch typů má nějaké pro a taky nějaké vlastnosti, na kterých potřebuje zapracovat, a proto se ty typy doplňují. A potom máme z té emocionální části, řekněme, dva typy, a to je takzvaný expressor, neboli expresivní typ, a harmonizer, neboli harmonický typ. Zase dalo by se říct, že můžeme rozdělit na více extrovertní a více introvertní typ. Expresivní člověk je orientovaný hlavně na lidi, snadno se pro cokoliv nadchne, dělá velká gesta, mluví rychle. Je velmi zábavný, nebo může být zábavný, je ho všude plno. Přemýšlí nahlas, to je velmi důležité. Tyhle typy neříkají hned to, jak se rozhodli, ale nahlas brainstormují svoje nápady. Což může třeba pro ty řídící typy znamenat, že oni si myslí pokaždé, že už je toto rozhodnutí, které ten expresivní typ udělal, a on jenom přemýšlí. Takže tam třeba může vznikat nějaká třenice. A samozřejmě právě díky tomu, že se takhle rychle mění téma a podobně, tak může tíhnout k nepřesnostem, chybám s rychlosti a podobně. A nakonec ten harmonický typ. Ten je orientovaný na vztahy, je velmi citlivý, je to nejempatičtější z těch čtyřech typů, je velmi loajální a nekonfliktní, což na druhou stranu může znamenat, že se také vyhýbá konfliktu a dává přednost potřebám ostatních lidí před těmi svými, což ho samozřejmě může vyčerpávat. Právě tenhle ten pečující typ je v neziskovém sektoru poměrně častý z naprosto logických důvodů. A proto je potřeba myslet na sebe a myslet na ty členy týmu, o kterých víte, že k tomuhle tíhnou, aby se nevyčerpávali, a vždycky musíme ve výsledku myslet nejdřív na sebe, aby jsme mohli pomáhat ostatním. Proč jsme si tyhle ty typy ukázali? Čtyři typy, když se tedy vrátíme. Čtyři komunikační typy, řídící, analytický, expresivní a harmonický, jsou základní komunikační typy všech lidí, kam můžeme rozdělit všechny lidi, se kterými přicházíme do styku, ať už se jedná o váš tým, o komunitu kolem vás, o jakékoliv lidi, se kterými přicházíte do styku. A díky těmto komunikačním typům, tyto komunikační typy vám mohou usnadnit komunikaci s ostatními, a tím pádem lépe třeba dojdete k nějakému společnému řešení a podobně. Tak. A teď přejdeme k tomu hlavnímu tématu, a to jsou komunity, které jsou kolem vás. Často, pokud se s klienty bavím o tom, jestli mají kolem svého biznesu, kolem svojí neziskovky nějakou komunitu, tak mi řeknou, že ano, ale vnímají to jako jeden velký, obrovský chumel lidí, kteří jsou kolem toho jádra, kterou může být ta neziskovka nebo ta firma. To ale tak úplně není. Já bych byla ráda, abyste přemýšleli spíše o komunitách jako takových. Každá neziskovka, každá firma má kolem sebe několik různých typů a druhů komunit. A minimálně se to dá rozdělit na ty tři základní, které jsme si říkali již na začátku. A to je klient, sponzor a dobrovolník. A nicméně, jak vám později ukáže Klára, tak těch komunit může být mnohem víc, můžou jich být teoreticky i desítky. Záleží pak na vás, jak si to vlastně chcete segmentovat. A zároveň jsou nejenom pro neziskovky, ale především v tom neziskovém sektoru jsou komunity ideálními základními výchozími cílovými skupinami, ze kterých potom můžete segmentovat a zužovat a stavět na tom celou marketingovou strategii. Protože co jiného než marketingová strategie je komunitní marketing, především právě v tom neziskovém sektoru. A na druhou stranu neplatí nutně, že čím víc, tím líp. Je potřeba si definovat nějaké
ideální množství pro tu vaši neziskovku. Můžete začít na těch třech, které jsme si ukazovali. Myslím si, že třeba kolem pěti, pokud tam přidáme něco dalšího, ať už třeba jste neziskovka, která má lektory, tak to můžou být třeba lektoři, nebo jste neziskovka, která pracuje zároveň s dětmi a zároveň třeba s dospělými, tak můžete tu vaši příjemcovskou vlastně část komunity rozdělit třeba podle věku a podobně. Nebo potom můžete pracovat s takzvanými personami a to bude potom moje třetí část, kterou si za chvíli ukážeme. Komunita je něco jako kmen a vy jste něco jako šamani toho kmene. A čím silnější je kmen, tím lépe to celé bude fungovat. A kmen jako rodina, komunita jako kmen jako rodina. A vždycky přemýšlejte o té svojí komunitě jako o rodině. A v rodině, v kmenu, v nějaké úzké skupině. Někdo vás může naštvat, můžete být s někým vepři, můžete s někým nějakou dobu nemluvit, může vzniknout nějaký konflikt, ale co to odlišuje od běžné komunikace s jinou populací nebo s jinou skupinou, je to, že vy chcete ty věci vyřešit a chcete, aby to fungovalo a chcete, abyste měli dlouhodobý dobrý vztah. A to je přesně způsob, jakým byste měli pracovat s komunitou. Jako s rodinou, nebo tak, jak to říkám já, s kmenem. A čím zdravější kmen je, tím zdravější bude to jádro, což je vaše neziskovka, a tím snadněji potom proplujete jakýmikoliv těžkostmi a problémy, ať už jste si je dokázali způsobit sami, nebo vám je způsobilo okolí, stát a podobně. A ta práce s komunitou a marketing není jenom o onlineu, ale i o offlineu. A můžeme se tedy bavit o nějakých dvou cestách, jak s komunitou můžete pracovat. A tady bych ráda předestřela, že často se komunitní marketing smrskává na Facebook, respektive sociální sítě, a na to, že odpovídáte na dotazy na sociálních sítích, na to, že lajkujete komentáře, které vám někdo dal na stránku a podobně. Ano, pozice, která tohle dělá, se taky může nazývat takzvaný community manager, to je nějaký komunitní nebo specialista na komunity, ale to zdaleka není všechno. A je to vlastně taková docela malá část celého toho ekosystému a proto je důležitější, abyste o tom přemýšleli v mnohem širším horizontu. A vaše komunita může fungovat víc nebo míň online nebo offline. Záleží na tom, co je vaším cílem, co poskytujete, co nabízíte. Pokud je například možné vám darovat peníze online, nebo naopak děláte offlineové aktivity, například pořádáte různé semináře, různé třeba akce pro děti, nebo máte třeba azylový dům, tak samozřejmě ta vaše komunita a ty vaše aktivity v určité komunitě budou směřované spíše do offline světa. A pokud fungujete spíše v onlineu, takže se prezentujete na webu, možná můžete mít k tomu i třeba nějaký e-shop s předměty, které prodáváte a podobně, abyste udrželi vlastně chod té neziskovky, tak potom budete potřebovat pracovat i s online komunitou. A dneska rozhodně v době sociálních sítích a vůbec jako digitalizace asi se není o čem bavit v tom, že i ten online svět musíte nějakým způsobem zvládnout. Když to shrnu, opečovávaná komunita se za vás postaví vždycky. A proto se tady o tom bavíme, proto má ten extra lekci na komunitní marketing, aby jsme vám ukázali, jak moc je důležité se o ty svoje komunity starat. Online, to je něco, co si docela dovedete představit, jak pracovat s komunitou online. Ať už máte stránky na Facebooku, nebo máte webovou stránku, nebo třeba posíláte e-maily, jakýkoliv vlastní kontakt s těmi vaši cílovými skupinami, s těmi vašimi komunitami, je práce s komunitami. Je potřeba ale přemýšlet i o tom offlineovém světě a často právě v tom našem digitalizovaném světě nám tyhle ty možnosti unikají. Já už skoro 10 let funguji v neziskovce, která se jmenuje Google User Group, GUG. My v Google pořádáme různé offlineové akce, to znamená pořádáme různé webináře, ale právě i offline, to znamená přednášky, workshopy, různá setkání pro naši komunitu.
A tím pádem se pohybujeme hodně i v tom offlineovém světě a s těmi lidmi se potkáváme. A zároveň v té naší neziskovce máme kolem stovky lidí, kteří organizují po celé republice tyhle ty akce. A protože tu komunitu potřebujeme nějakým způsobem udržovat, tak pracujeme právě i s nimi. A pro nás tím pádem není komunita jenom ty lidé, kteří chodí na ty naše akce, ale zároveň je pro nás určitým typem komunity ta vnitřní komunita, to znamená ty naši googeři, ti, kteří to pro vás nebo pro tu veřejnost vlastně pořádají. A my pro ně pořádáme pravidelně různá setkání, různé akce. Postupně jsme všichni zestárli, začínáme mít děti, takže pořádáme třeba akce i s dětmi, s rodinami a podobně. Prostě jsme se té naší komunitě přizpůsobili. A dám vám trochu jiný zajímavý příklad z uměleckého prostředí. Národní divadlo. Jasně, Národní divadlo je hlavně offline, že jo, hrajeme divadlo. Ale co má co společného Národní divadlo s komunitami? No, Národní divadlo má mecenářský klub, kdy můžete přispívat, kromě toho, že jste si koupili třeba lístky, tak můžete extra přispívat na Národní divadlo. A tím pádem se zařadíte do takzvaného mecenářského klubu. No a aby to nebylo jenom o tom, že posíláte nějaké peníze a Národní divadlo prostě dál funguje, tak ten klub má svá různá setkávání, nebo třeba chodí na různé předpremiéry a podobně a ty lidé se potkávají. A Národní divadlo takhle vlastně utužuje komunitu lidí, kteří mu roky, někteří desítky let přispívají nějaké částky nad rámec toho, že si třeba kupují lístky. A takže tady máte dva příklady, jakým způsobem můžete fungovat s vašimi komunitami i offline. A možná můžete pořádat třeba setkávání dárců, pokud je to vhodné zrovna pro vaši neziskovku. A můžete pořádat různá setkávání pro lidi, kteří od vás tu pomoc získali. A především je potřeba offline pracovat s dobrovolníky, kteří pro vás nějakou práci vlastně dobrovolnicky vykonávají, tak aby i oni z toho něco měli, kromě dobrého pocitu, pro který to samozřejmě z velké části pro vás dělají. Tak a ve třetí části se podíváme na komunitní marketing. A nebudeme probírat sociální sítě, ale podíváme se na to, jakým způsobem si definovat ty cílové skupiny, nebo to, čemu já říkám persony, což je taková, řekněme, lépe definovaná cílová skupina. A podíváme se na to, jak to udělat. Bude to také váš úkol do našeho hangoutu a do příštích webinářů, abyste potom dál mohli navázat vlastně dalšími podobami marketingu v neziskovém sektoru. Tak, základní životní otázka. Kdo je váš zákazník? Víte, kdo je váš zákazník? Váš zákazník nemusí být jenom jeden totiž. Tak, jak jsme si definovali nějaký základní tři komunity na sponzora, dárce a příjemce, tak i vaši zákazníci se vlastně dělí podobným způsobem. I dobrovolník je svým způsobem váš zákazník. Akorát mu nabízíte něco jiného, a zase on vám dává něco jiného, než váš standardní, řekněme, zákazník, tedy člověk, který využívá vaše služby nebo vaše produkty. Tak, tady máme pár základních otázek, na které byste si měli umět odpovědět, než právě definujete tu takzvanou personu. To znamená, co je vaším cílem, vaší vizí, misí, na to už jste workshop měli, na koho vlastně cílíte, a kdo jsou vaši dárci a kdo jsou vaši příjemci. Pokud už nějakou dobu fungujete, tak byste ta data měli mít k dispozici, ať už online nebo offline, i kdybyste měli jenom napsaný v sešitě, tak byste měli vědět, kdo se vlastně kolem vás pohybuje a kdo by se kolem vás měl pohybovat. Je důležité přemýšlet v intencích toho, na koho chcete a na koho nechcete cílit. A ty persony nemusí být jenom pozitivní, můžete mít i takzvanou negativní personu, to znamená určitou část populace nebo určitý typ člověka, na který cílit nechcete. A v případě neziskového sektoru to může pomoct oddělit ty jednotlivé skupiny. Například můžeme mít dárce a dobrovolníka. Dárci budou ti, kteří vám dávají peníze, dobrovolníci jsou ti, kteří vám dávají čas. To znamená, že dobrovolníci nutně nemusí mít peníze, ale dárci nutně nemusí mít čas. No a vyhodnocovat pravidelně data. Pokud alespoň máte webovou stránku, což
předpokládám, že asi máte, nebo facebookovou stránku, jakékoliv sociální sítě, všude můžete sbírat data, všude můžete měřit data. A měřit jedna věc a využívat je věc druhá. Na to se konec konců podíváte v příštím webináři s Karlem Pařískem. Tak a já vám ukážu, jaký je rozdíl mezi cílovou skupinou a personami. Cílová skupina je něco jako tohle. Ti, co v domácnosti rozhodují, často ženy, 30 až 50 let. Nebo uživatelé, kteří nakupují do domácnosti na internetu. No a já se tam, není to málo? Stačí to? Je to dostatečně definovaná cílová skupina? Víte přesně, kdo to je? Co když vám přečtu tohle? Pavlína, 35 let, žije v Táboře, má rodinu, dvě děti, o nákupech pro domácnost rozhoduje ona. Potrpí si na biokvalitu a vhodnost pro děti. Nakupuje online. Vidíte ten rozdíl? Já ho teda určitě vidím. A to, co já bych chtěla, je, abyste si místo, řekněme, generických, obyčejných, obecných cílových skupin definovali právě persony. Jak na to? Existuje na to takový jednoduchý, taková jednoduchá větička, kterou když si vyplníte, tak máte skoro vyhráno. A ta věta zní takhle, to znamená někdo, kterého nějak definujete, má problém, jaký, protože něco. Dám vám příklad. Jana, matka samoživitelka, teď má problém. Jaký má problém? Zaplatit dceři kompenzační pomůcky, protože jí chybí peníze i na běžný provoz domácnosti. Takže tady máme jeden příklad takzvané persony, tedy zástupce nějaké části komunity, která je kolem vás, a to tedy nějakou příjemkyni pomoci, ale můžete si podobným způsobem definovat nějakého sponzora, dárce nebo třeba dobrovolníka, nebo jenom třeba někoho, kdo bude to vaše poselství dávat dál. To znamená, můžete mít třeba ideální personu novináře, můžete mít ideální personu nějakého firemního sponzora a podobně. A ještě dám k tomuhle tomu příklad. Pokud chcete spolupracovat s firmami, tak to je poněkud abstraktní koncept. Ale za firmami vždycky stojí nějací lidé a každá firma má nějakého člověka, který rozhoduje. A vy si vlastně potřebujete tu personu udělat podle člověka, který v té dané firmě rozhoduje o tom, že ta firma nabídne peníze zrovna vaší neziskovce. A takže takovýmhle způsobem můžete přemýšlet o personách. A tady máme takový jeden příklad už širší, rozšířenější persony, zhruba jak by to mohlo vypadat. A důležité je, že si k té personě dáte i nějakou fotku nebo obrázek, pomůže vám to s vizualizací. Pokud máte i nějaké kanceláře, vřele doporučuji si potom ten profil těch person vyvěsit někde na nějakou čestnou nástěnku, aby to věděli všichni. A pokud se právě teď díváte na tenhle webinář, pravděpodobně se buď tu neziskovku vlastníte, nebo se snažíte v té neziskovce vaší pracovat s marketingem a pracovat s komunitami. Nicméně věřte, že právě shoda napříč celou firmou nebo celou neziskovkou nad tím, jaké jsou cíle toho marketingu, jaké jsou vaše komunity, jaké jsou vaše persony a jak s nimi pracujete, jaká je například tonalita té komunikace, je naprosto klíčové, aby vlastně všichni v té vaší neziskovce v tomhletom směru tahle za jeden pro vás. To vám za chvíli ukáže Klára, jak na to. Tady máme Jirku, nadšence do internetu a dobrého jídla. A na té prezentaci si potom můžete přečíst, pokud budete chtít, anebo se to dá docela snadno vygooglit, ten celý dlouhý profil toho člověka. Máme tam vlastně, kolik mu je, co dělá, kde pracuje, kde nakupuje, jak vypadá jeho běžný den a podobně. Prostě všechno, co se týká vlastně toho, co my jsme mu schopni nabídnout, a snažíme se vlastně pokrýt všechny styčné plochy, které souvisí s tou vaší neziskovkou nebo firmou. To znamená, že se snažíme zjistit, kde by se s vámi ta daná persona mohla potkávat a potom si vlastně popsat, jak takové potkání může vypadat. To znamená, že pokud se vrátíme ještě k té Janě samoživitelce, tak to setkání může být nejenom v tom, že ona za vámi přijde a bude od vás jako od neziskovky chtít pomoct. Ale to znamená, že už o vás musí vědět. Ta setkávací plocha už tam může být někde mnohem dříve. Může o vás vidět spot v televizi, může vás vidět na sociálních sítích, může jí to říct někdo jiný,
třeba nějaký ambasador a podobně. Tak. A teď se dostáváme k tomu úkolu. Pokud znáte svoji cílovou skupinu, tak z ní zkuste vydělit konkrétní persony, aspoň tři, a specifikujte je. A pokud jste úplně na začátku a vlastně ty cílové skupiny ještě nemáte definované, nemusíte pracovat skrz cílové skupiny, ale začněte definovat ty persony. Jak? Udělejte takzvaný kvalitativní rozhovor. A vyberte si několik zástupců té vaší komunity. Můžete si samozřejmě na to i zahrát jenom tak mezi kolegy, ale mnohem lepší a mnohem zajímavější data získáte tím, že si opravdu někoho pozvete. Konec konců to můžou být vaši první ambasadoři, pokud o nikom takovém ještě jste neuvažovali dosud. Takže si můžete vybrat zástupce každé té skupiny, vlastně, se kterou chcete pracovat, a uděláte s ním kvalitativní rozhovor. To znamená, že máte připravenou nějakou sérii vodících otázek a snažíte se o tom člověku co nejvíce zjistit. Jaký je jeho den, jaké jsou jeho potřeby, jaké jsou jeho problémy, co řeší. Důležité je nepokládat návodné otázky. Takže je lepší se třeba matky samoživitelky s postiženým dítětem zeptat, jak vypadá váš běžný den. I z toho zjistíte spoustu věcí. Zjistíte, jak fungují, co musí s tou dcerou nebo synem všechno dělat, a co potřebuje koupit, co musí mít doma a podobně. A návodná otázka by byla, máte postiženou dceru, určitě řešíte nějaké problémy. A ten člověk už začne přemýšlet jenom takovým jako úzkým tunelem vlastně o tom, kam jste ho navedli. Nebo se zeptáte třeba, jak začíná vaše ráno, když je to třeba někdo, kdo má postižení, kdy ten den opravdu začíná třeba sérií cvičení a podobně, než když vy o té nemoci už něco víte a budete se ptát třeba, takže vy ráno určitě cvičíte, že jo, a co potom děláte? Tak tím už tomu člověku zase uzavíráte možnosti. Možná to mají nějak jinak, možná to funguje u nich doma nějak jinak. Takže pokládejte velmi otevřené otázky a nesnažte se podsouvat tomu člověku vlastně to, co si myslíte vy. A pak možná zjistíte docela zajímavé věci, které vás třeba předtím nenapadly. Takže pokud už jste s něčím takovým nepracovali, věnujte čas tomu, abyste si udělali kvalitativní rozhovory s zástupci vašich komunit, a na základě nich potom vypracujte ty profily těch jednotlivých person, na které budete cílit. A definujte si tolik person, kolik je pro vaši neziskovku žádoucí. Já doporučuji minimálně dvě, dárce versus příjemce, ale většina z vás pracuje i s nějakými dobrovolníky, takže ta třetí skupina dává jako taky velký smysl. A samozřejmě, pokud vám už teď dává smysl to dělit na víc segmentů, tak třeba i pět je úplně v pořádku, ale na začátek si myslím, že vám to bohatě stačí. No a jak jsem říkala, persony si popište, ideálně k ním přiřaďte nějaký obrázek, i kdyby měl být z fotobanky, a vylepte si je v kanceláři, ať všichni vidí, na koho vlastně jako neziskovka nebo společnost cílíte. Tak a já už teď přidám slovo Kláře a ta vám ukáže, jak to, co já jsem vám řekla v teorii, funguje v praxi v Dobrém andělu, a zároveň vám ukáže, jak pracovat s tonalitou komunikace a jak komunikovat se zákazníky. Díky. Krásný den. Já vás vítám a děkuji Věrce za slovo. Moje jméno je Klára Zahradníková a jak už Věrka říkala, tak pracuji už 8 let vlastně od začátku v nadaci Dobrý anděl, což je jedna z největších neziskových organizací, respektive nadací v České republice. To, co budu teďka říkat, tak částečně budu ukazovat na příkladech právě z Dobrého anděla, protože to je to, co dělám, a je to moje praxe. Ale samozřejmě to neznamená, že vy byste to měli dělat stejně, ale spíš vám to budu ukazovat zejména z toho důvodu, abyste viděli nějaký příklad, abyste se tím mohli inspirovat a potom to následně použít ve své organizaci tak, jak se vám to bude hodit. S tím bude souviset i to, že nadace Dobrý anděl povětšinou funguje spíše onlineově, takže budu hodně mluvit o onlineu. O offlineu vám říkala Věrka, a plus se spousta věcí dá zase aplikovat tak, abyste je mohli použít i ve své neziskové organizaci i v offlineu. Kdo nezná nadaci Dobrý anděl, tak s dovolením krátce jenom představím. Nadace Dobrý anděl podporuje rodiny, ve kterých se objevilo vážné onemocnění, a to finančními příspěvky pravidelně každý měsíc.
Začnu tím, že navážu na to, co říkala Věrka o ambasadorech. Tak, jak už naznačila, tak Dobrém andělovi to není tak, že bychom měli vyzdviženy nebo vybrány některé jako konkrétní lidi, kteří by byli našimi ambasadory, ale fungujeme tak, že vlastně z každého našeho příznivce, dárce, dobrovolníka, příjemce vlastně i se snažíme vytvořit ambasadora. To, co vidíte tady na té prezentaci, tak to jsou v úvozovkách naši ambasadoři. Je to výběr z akce, kde jsme poprosili naše dárce, příjemce a různé další příznivce o to, aby se vyfotili s číslem, jak dlouho už pomáhají. Je to počet měsíců, už je to pár let zpátky, takže už většina z nich pomáhá mnohem díl, ale vidíte tam jak rodiny, kterým pomáháme, tak naše dárce, jsou tam lidé, kteří jsou zapojeni do našich projektů. Vlevo dole se žlutým balónkem je naše paní ředitelka, takže zaměstnanci. Je tam Táňa Lemoň z Google, která je v naší dozorčí radě. Takže opravdu v celé té šíři těch našich podporovatelů se zapojili tady do té akce. A to je přesně to, co my se snažíme udělat. Aby každý, kdo nás nějakým způsobem podporuje, tak o nás rád mluvil, měl nás rád a byli jsme pro něj takzvaným love brandem. O tom ještě budu potom mluvit. Když se teďka zaměříme na tu komunitu a na práce s komunitou, jak říkala Věrka, kolem vás existuje spousta komunit, které jenom záleží na vás, jak si je definujete. Já teďka na tom dalším slajdu mám představeny komunity, které máme kolem Dobrého anděla. Spousta z nich se prolíná. Neznamená to, že se všemi těmi komunitami komunikujeme nějakým jako extra způsobem, jenom jsem vám chtěla ilustrovat, co všechno kolem může být komunita. Můžou to být dárci. Samozřejmě, to je pro nás to základní, protože podporujeme finanční příspěvky a dárci nám darují finance, takže to můžou být buď dárci samozřejmě ještě pravidelní nebo jednorázoví, můžou to být příjemci pomoci. Samozřejmě, jsou to rodiny, kterým dobří andělé pomáhají, máme jich aktuálně asi 3 500, takže je to relativně velká komunita lidí, na které nesmíme zapomenout myslet. A potom to už budou různé komunity, které máte i kolem sebe. Ať už jsou to návštěvníci webu, nebo jsou to spolupracující další neziskové organizace. Můžou to být spolupracující firmy, které vám dávají třeba ne peníze, ale nějaké materiální prostředky, nebo vám dávají k dispozici nějaké prostory nebo něco podobného. Samozřejmě mezi komunity, které máte kolem sebe, jsou vaši zaměstnanci, protože ty by měly být vašimi ambasadory úplně nejvíc v ideálním případě. V ideálním případě je samozřejmě dobrý, když máte zaměstnance, který za vás, za vaši organizaci dýchá. Případně dobrovolníky, pokud nemáte zaměstnance, ale máte jenom dobrovolníky. Můžou to být samozřejmě členové správních a dozorčích orgánů, různí spolupracující lékaři, odběratelé vašich zpravodajů, fanoušci na sociálních sítích a podobně. Zákazníci e-shopu, pokud máte nějaký e-shop, a tedy určitě bychom jich vymysleli spoustu, jak v Dobrým andělovi, máte tady vyjmenovaný ty žluté, a nebo potom další. Zeleně se naznačila potom další, můžou to být různí dobrovolníci, můžou to být sousedé, kteří třeba, pokud máte nějakou komunitní organizaci ve smyslu ve městě nebo něco podobného, tak kolem vás žijí lidé, kteří s tou organizací, i když nepřímo, přichází do styku. Můžou to být účastníci akcí, které pořádáte, můžou to být i třeba spolupracující státní úředníci, pokud se zabýváte tady touhle problematikou. A další. Neměli bychom ale zapomínat, že kolem každého tady tohohle člověka, který je ve vaší komunitě, existují i další komunity, zejména ta, která by vás měla zajímat, tak budou rodiny kolem tady těchto lidí. Protože pokud vám někdo daruje, je dárce, tak z největší pravděpodobností vám nedaruje jako on samostatná osoba, ale často to bývá jako celá rodina. A vy v uvozovkách v tom svém nějakém systému nebo nějakém seznamu máte uvedeného toho jednoho dárce, ale kolem něho jsou ještě další lidé, kteří jsou, i když nepřímo, ovlivněni tím, jak s nimi komunikujete. Takže pokud budu chtít ovlivňovat nějakou komunitu, tak se musím zamýšlet i tady nad tím, že to ve většině případů není úplně jenom jeden člověk, ale je tam ještě i někdo kolem něho. Zejména se potom jedná o tu úzkou rodinu. Tak, práce s komunitami je obecně dlouhodobý proces.
Naším cílem je vytváření hlubokých vztahů v rámci té komunity, protože čím lepší ty vztahy budou, čím víc nás budou mít ty lidé z těch komunit rádi, tak tím více za nás dokážou potom postavit, pokud nastane nějaká jako situace, kdy to bude třeba. A to nejenom tak, že se za nás postaví sami od sebe, ale my je k tomu můžeme dokonce vyzvat a oni to třeba udělají, zvláště proto, pokud nás budou mít opravdu rádi a budou nás nějakým způsobem podporovat. Takže vlastně jakoukoliv prací s komunitami se snažíme tady o tohle. Vytvoření nějakého vztahu, na kterém potom můžeme stavět, když je to potřeba. Určitě byste se měli zamyslet, jaké ty komunity kolem sebe máte. Tak jak jsem mluvila o tom v předchozích slajdech, tak se prostě sedněte a zamyslete se nad tím, kdo všechno kolem vás je s vaší neziskovkou spojený. Protože to, abyste si mohli stanovit nějaký plán potom komunikace s těmi komunitami, musíte vědět, kdo to je. Musíte si uvědomit, kde se ty vaše komunity objevují, jestli jsou v offlineu nebo jsou v onlineu a kde se s nima vy potkáváte, kdo se s nima potkává, kdo jim píše, kdo je s nimi v kontaktu, za jakých okolností je s nimi v kontaktu, proč je s nimi v kontaktu a podobně, abyste si mohli stanovit ten styl té komunikace v rámci tady tohohle konkrétního kanálu. A potom si stanovte plán, čeho chcete dosáhnout, když budete komunikovat se svými komunitami, čeho chcete dosáhnout, co je vaším cílem, získat dlouhodobé dárce, pokud jsou to dárci, získat víc peněz od těch dárců, případně pracovat s příjemci vaší pomoci tak, aby třeba šířili tu vaši myšlenku dál a vy jste tak získávali další příjemce pomoci. U každé té komunity, kterou si stanovíte, tak byste si měli udělat nějaký plán, čeho v rámci té své komunikace potřebujete dosáhnout. Teď se budu mluvit právě o té komunikaci, ale také o tonalitě té komunikace a o tom, jak vaše značka, respektive vaše nezisková organizace, bude působit navenek. Když se kouknete tady na tenhle citát, tak ten říká, že na každém místě, kde se setkáváte se svými dárci, já bych to ještě zaměnila za kýmkoliv, pokud se setkáváte s kýmkoliv z těch vašich komunit, tak to je místo, kde byste se tomu měli věnovat a je to příležitost pro to, abyste ten váš vztah nějakým způsobem posunuli dál. A to souvisí právě s tou komunikací. Komunikace s komunitou by měla být jednoduchá a srozumitelná, protože každý, kdo od vás něco slyší, by tomu měl rozumět. Měli byste se zamyslet nad tím, jestli náhodou nemáte velký přehršel témat, jestli se nevěnujete strašně moc různým tématům, který potom může ty dárce nebo i ty příjemce, potenciální příjemci mást. A jestli je dobrý s nima tady tímhle způsobem komunikovat. Jestli třeba některé témata nebudete prezentovat jenom některé části z těch komunit. Samozřejmě byste ta vaše komunikace měla být srozumitelná a jasná, aby všem bylo jasný, co vlastně děláte. To souvisí s tím, jak jste si ujasnili svoje cíle a vlastně jen i ten svůj jako smysl té pomoci, kterou děláte, tak, aby to bylo i pro ty dárce srozumitelné. Měli byste se vyvarovat toho používat nějaké až příliš odborné výrazy, kterým by nemusela ta vaše komunita rozumět. Je samozřejmě rozdíl, jestli budu mluvit na nějakou tu svoji personu, která, dejme tomu, bude třeba maminka samoživitelka na mateřské a budu mít neziskovku, která se zabývá tím, že poskytuje třeba nějakou volnočasovou aktivitu pro děti, a nebo jestli mám neziskovku, která je zaměřena třeba na vědce nebo na lékaře, tak je samozřejmé, že ten můj žargon bude na každou tady tuhle skupinu úplně jiný. A to byste měli mít taky už stanoveno dávno. Vlastně už na začátku, ještě než začnete komunikovat, tak si musíte říct, jakým způsobem. Druhá věc, kterou si musíte ujasnit, je, proč by vůbec mělo někoho zajímat to, co děláte. Vy to vlastně těm lidem musíte vysvětlit tak, aby to pro ně bylo jasné, srozumitelné, pochopitelné a hlavně zajímavé. Co jim přinese to, pokud vás budou nějakým způsobem podporovat? Nebo co přinese rodině, která se přihlásí do vašeho systému? Bude od vás dostávat příspěvky? Nebo ji budete podporovat nějakým způsobem materiálně? Nebo jim poskytnete psychologickou pomoc? Je potřeba vlastně, abyste to měli jasně stanoveno a dokázali to jasně odkomunikovat.
Co můžete udělat pro to, aby se o to ten potenciální dárce, dejme tomu, zajímal teď, zajímal se o to ale i v budoucnu a ideálně se o to zajímal kontinuálně. To znamená, že si z něho se pokusíte udělat z toho pravidelného dárce tak, aby vás podporoval. Pokud máte tady tohle všechno ujasněno už dopředu, tak se vám bude mnohem líp komunikovat s těmi komunitami, protože už budete vědět, co chcete a co je vaším cílem. To je vlastně gro celého tady tohohle. A to, nad čím byste se měli velmi zamyslet, je, jak mít jednotnou a stejně sladěnou komunikaci napříč týmem vaším i různými kanály. Protože pokud budete komunikovat ve vašem týmu každý trošičku jiným způsobem, ale v globálu se to bude relativně hodně lišit, to, co říkáte, tak je to problém. Protože ve chvíli, kdy každý z toho týmu bude říkat něco jiného, tak to nebude působit důvěryhodně. Vlastně ideálním cílem by bylo, pokud někdo napíše vám e-mail například, nebo vám zavolá a zeptá se na to samé, a i když tady ty dva kanály budou obsluhovat dva různí lidé, tak se mu dostane opravdu stejná odpověď, ve stejné tonalitě, stejně řečená, samozřejmě vlastními slovy, ale nemůže dostat ze dvou různých míst dvě různé odpovědi, nedej bože, ještě si vzájemně odporující. Takže i tady tohle, na tom byste měli v tom týmu pracovat úplně stejně. Aby ta tonalita vaší komunikace a samozřejmě i ta obsahová část vaší komunikace byla stejná. Protože opravdu není možné, abyste na sociálních sítích říkali něco jiného, než se lidi potom dozví na vaší infolince například nebo na webu. Díky tomu bude vaše organizace působit důvěryhodně, jak jsem říkala, bude stála, nebude působit tak, že každý měsíc se věnuje něčemu jinému nebo každý měsíc mění svůj názor na nějaké téma, což se samozřejmě stát může, ale musí to být zase v rámci té vaší tonality, té komunikace jednotné. Nachystala jsem vám dva příklady, na kterých vidíte, že ta tonalita může být u různých neziskovek různá. Pokud se věnujete dětem, můžete mít víc takovou hravou tu komunikaci, nebo pokud cílíte třeba na maminky s dětmi, tak bude samozřejmě vypadat jinak, než když budete cílit zase, vezmu si třeba ty vědce nebo lékaře. Tady vidíte, jak komunikuje nadační fond šance onkoláčkům, ta komunikace je spíš taková hravá, spíš familiární. A na druhém příkladu vidíte neziskovou organizaci, která provozuje server Ecolist, kde zase většina té jejich komunikace na facebookové stránce je opravdu jako vtipná. I přesto, že se zabývají spíš vážnýma tématama, tak tím, jak komunikují na Facebooku, tak opravdu kolikrát na to kliknete jenom pro to, co tam zrovna píšou, abyste si přečetli ten článek. Což považuji za jako skvělý příklad tady toho, jak ta tonalita té komunikace může být jako široká. Stanovení tonality vaší komunikace byste měli opravdu věnovat čas. Jak jsem říkala, celý váš tým totiž musí mít tu tonalitu organizace zarytou pod kůží. Ideálně je, pokud se ty pravidla sepíšete, anebo se k ním budete opakovaně vracet tak, aby si to každý zažil a opravdu napříč tím vaším týmem to měli všichni jednotné. Je dobré si stanovit, jak má vaše organizace vystupovat navenek. Má působit důvěryhodně, má působit uvěřitelně, samozřejmě, že měla působit důvěryhodně, ale je zase rozdíl, jestli bude mít působit důvěryhodně na maminky s dětmi a nebo na ty lékaře nebo vědce. Ta komunikace se tam bude rozhodně lišit. Jaké má mít ta vaše komunikace ladění, jak jsem dávala ty příklady? Budete například na sociálních sítích těm lidem tykat nebo vykat? Nebo jim budete vykat, ale oslovovat je jménem? Je dobré, pokud tady tohle máte jednotné, protože zase, když třeba spravuje i ty vaše kanály víc lidí, tak aby ta jejich komunikace byla jednotná. Je nějaké téma, kterému se budete v rámci vaší neziskové organizace vyhýbat? Mohou být taková. V Dobrém andělovi třeba, pokud to zmíním na nějakém příkladu, tak Dobrý anděl je ryze apolitický, takže se nevěnujeme rozhodně žádným tématům, které jakkoliv souvisí s politikou. Nebo i s nějakými třeba novými nařízeními vlády a podobně. Tomu se věnují jiné organizace a my na to nejsme zařízení, ani se na to necítíme, abychom tady tyhle věci komentovali. Takže tady těmhle věcem se úplně vyhýbáme.
Jsou nějaká témata, kterým se budete věnovat přednostně? Logicky by to mělo být to, čemu se vaše organizace věnuje, ale můžou být nějaká, kterým se budete věnovat přednostně. V rámci Dobrého anděla to třeba přednostně komunikujeme příběhy rodin, kterým dobří andělé pomáhají. Ta finanční pomoc je úplně prioritní v tom, co všechno komunikujeme, ale to neznamená, že nemáme jiná témata, které v rámci té komunikace taky zmiňujeme. Například třeba my máme e-shop, kde prodáváme výrobky, které si sami dobří andělé vlastně jako vyžádali, že je chtějí s naším logem. A je to zajímavé, pro ty naše stávající dárce je to určitě zajímavé, ale pro nějaké potenciální nové dárce to tak zajímavé nebude. Jim potřebujeme co nejvíc komunikovat tu potřebu pomoci rodinám, protože to je naše prioritní téma. Máte třeba nějaký stanovený plán, jak se budete stavět ke kritice? A takovýchhle oblastí bychom našli jako strašnou spoustu, které si je ideálně nad nima zamyslet a dopředu si je říct, jak na ně budete reagovat, co budete dělat, aby se to bylo v tom týmu zažité. Když to zase uvedu na příkladu Dobrého anděla, tak my jsme s naším základem je to, že jsme postaveni na stabilních základech, jsme zcela transparentní, snažíme se o to být, abychom byli co nejdůvěryhodnější, nejuvěřitelnější. Pokud uvádíme nějaké příběhy rodin, tak jsou to vždycky reálné rodiny a jsou tam jejich reálné fotky, reálné příběhy, není to třeba ilustrované nějakýma fotkama z fotobank, což neříkám, že někde nemůže být potřeba. Dejme tomu, kdybychom měli nějaký azylový dům, kde samozřejmě jsou ty rodiny v nějaké ochranné péči, tak je logické, že my nemůžeme prezentovat fotky těch rodin, takže tam budou nějaké ilustrační. Ale i přesto by to mělo působit rozhodně důvěryhodně. Snažíme se o to být víceméně spíše pozitivní, rozhodně nenátlakový a respektující. A v našich pravidlech, pokud řeknu jenom některé, je třeba, že odpovídáme na jakoukoliv zprávu, která se k nám dostane. Opravdu se o to snažíme, pokud vyloženě nezapadne někam do spamu, tak na každý e-mail, chat nebo telefonát, tak se dostane odpovědi. A je to v našich pravidlech opravdu zakořeněno. Na sociálních sítích například oslovujeme lidi jménem, ale vykáme jim. Na sociálních sítích nemažeme žádné příspěvky, pokud se nejedná vyloženě o nějaký jako spam nebo urážlivý obsah. Za všech okolností vždy a všude za všechno děkujeme, protože to je prostě potřeba a jako neziskovka, myslím, že to je v naší krvi, to, že neustále bychom měli děkovat za to, že nám někdo pomáhá, protože je to prostě potřeba a já se k tomu ještě potom vrátím. A pokud bych měla uvést nějaké úplně konkrétní pravidlo, tak například nepoužíváme výrazy boj s onemocněním, protože to v sobě nese nějaký negativní podtext, a nepoužíváme slovo rakovina, a to proto, že nás o to například požádali lékaři, protože děti rakovinu nemají, děti mají onkologické onemocnění, dospělí už potom rakovinu mají, ale onkologické onemocnění u dětí má úplně jiný průběh než u dospělých a proto se nepoužívá slovo rakovina jako takové. Takže tady tomuhle se třeba opravdu cíleně v komunikaci vyhýbáme a každý text nebo každý článek, který jde od nás, tak tady tohle kontrolou projde, aby to tam náhodou někde nezůstalo. Jako další máme například stanoveno, že veškerá naše veřejná komunikace není přehnaně emotivní, a to zcela záměrně. Všechny naše příběhy, které dáme, tak se snažíme představit realisticky, ne nějak emotivně, rozhodně netlačíme na city. A ty příběhy jsou spíše, pokud je to možné, příběhy rodin jsou spíše, pokud je to možné, předávány v pozitivním duchu. Jak mluvila Věrka, tak community management je aktivita posilující komunitu kolem značky. S tím cílem, aby ty naše komunity okolo nás byly spokojené a měly nějaký potenciál k tomu se stát ambasadory značky. Ať už si vybereme nějakou konkrétní komunitu, ze které se budeme snažit udělat ambasadory, anebo tak, jako to máme my, my se snažíme udělat ambasadora z celé šíře našich komunit, tak bychom měli mít zase stanovený nějaký pravidla community managementu.
Základem je stanovená tonalita, tak jako jsem o ní před chvilkou mluvila. V online, pokud se budeme bavit o online, tak to často také znamená, že máme stanoveno, kdy a na co bude a kdo odpovídat. Kdo to má na starosti? Kde je ta jasně stanovená odpovědnost za to, kdo tady tohle má vyřešit? Případně pokud se to jedná třeba o odpovídání na nějaké dotazy na sociálních sítích nebo na chatu, který máte na webu, nebo respektive my máme, vy můžete mít na webu, tak i taky, koho má k ruce. Pokud je to nějaké složitější téma nebo odborný dotaz, na koho se může obrátit, případně tu zprávu přeposlat, aby na to odpověděl. Protože pokud tady tohle člověk, který spravuje nějakou infolinku nebo tak něco, nebude mít, tak se mu bude mnohem hůř odpovídat. Předtím by byla, je určitě dobrá příprava. Takže si stanovte, nebo to už pravděpodobně i víte, jaké jsou nejčastější dotazy, se kterými se na vás lidi obrací z celé šíře těch komunit, které kolem sebe máte. Víte, co na ně odpovědět? Měli byste to mít určitě stanoveno. Ať už je to od těch nejzákladnějších ve smyslu třeba, jak se mám registrovat na nějakou akci, nebo jak můžu začít přispívat, nebo jak se můžu přihlásit do vašeho systému podpory, tak na všechny tady tyhle otázky byste měli mít odpovědi, musíte na ně mít odpovědi a všichni, kteří se nějakým způsobem setkávají s tady těmihle dotazy, což pravděpodobně s těmihle základními budou všichni ve vašem týmu, tak na ně musí znát odpověď, která bude jednotná pro celou vaši organizaci. Dále je dobré se zamyslet nad tím, jestli máte nějaká bolavá místa v uvozovkách, jestli je nějaké citlivé téma, na které se vás lidi můžou zeptat a vy na ně musíte odpovědět tak, aby to bylo zase jednotné v rámci toho týmu, ale hlavně, aby ta reakce byla dobrá natolik, aby toho, kdo se ptá, uspokojila. Z těch bolavých míst, Oni jsou spíš v uvozovkách, ale když uvedu nějaký příklad, nás se třeba lidi strašně často ptají, z čeho jsme placeni jako zaměstnanci. Protože nadace Dobrý anděl funguje tak, že veškeré dary od dárců rozděluje do posledního haléře příjemcům. Tak samozřejmě vyvstává ta otázka, z čeho jsou placení zaměstnanci. Protože tam neděláme dobrovolně, částečně ano, ale jsme normální zaměstnanci nadace, tak z čeho jsme placeni. Tady tohle musíte umět vysvětlit úplně jednoduše. V našem případě je to tak, že provozní náklady jsou hrazeny z financí zakladatelů nadace a v tuhle chvíli už i dalších filantropů. Takhle jednoduše odpovědět na tady tyhle dotazy, které můžou být potenciálně nějakým způsobem bolavé, musíte vědět už dřív, než téměř začnete s kýmkoliv komunikovat. V rámci toho community managementu je taky dobré mít vytvořeny nějaké možnosti, jak se lidi můžou zapojit víc. Protože to je jeden z nejčastějších dotazů těch lidí, kteří mají ten potenciál se stát vaším ambasadorem. A to, jak vám můžu pomoct víc. U nás by to bylo, jak vám můžu pomoct víc než finančně, než posílat ty příspěvky. Takže my třeba máme vytvořili jsme pro dárce takový jako krátký manuál, kde mají tipy, jak nám můžou pomoct víc, jinak než finančně. Můžou se zapojit tím, že jsou aktivní na našich sociálních sítích, protože nám to pomůže. Můžou o Dobrém andělovi mluvit, protože to, že o něm budou mluvit a budou o něm mluvit samozřejmě ideálně v dobrém, tak nám může přivést další potenciální dárce. Případně pokud mají ve svém okolí nějakou rodinu, které by mohly Dobří andělé pomoct, tak jí o té pomoci říct. Šířit to i mezi těmi příjemci pomoci, protože to je taky jedním z našich cílů, abychom vlastně oslovili co nejvíce rodin, kterým budou moct Dobří andělé pomoct. Víte například, nebo měli byste mít stanoveno, jak komunikovat s těmi, kteří se podporou vaší organizace chlubit nechtějí. Jsou lidé, kteří vás podporují, mají vás rádi, ale nechtějí se tím chlubit. S tím my se setkáváme docela často na sociálních sítích, pokud komunikujeme nějaké téma právě ve smyslu, jak se zapojit nějakým způsobem víc, jak se zapojit třeba do některých našich projektů a podobně, tak pravidelně se pod tím ozve někdo, že Dobrým andělem sice je, ale nechce se tím chlubit. A určitě obdobný příklad budete mít i ve vaší neziskové organizaci.
A zase byste měli mít stanoveno, jakým způsobem mu budete odpovídat, jak se k tomu budete stavět, jakou tonalitou se k tomu budete stavět. Potom, pokud už máte nějak community management rozjetý, tak je určitě dobré si nějakým způsobem znamenat, co víte o svých nejaktivnějších příznivcích nebo fanoušcích, případně diskutérech na sociálních sítích. Protože to jsou zase lidé, kteří se potenciálně mohou stát těmi vašimi ambasadory. A to už je na vás, jakým způsobem si to budete jak si to budete spravovat. Jestli máte nějaký vnitřní CRM-kový systém, nebo budete mít prostou Excelovou tabulku, nebo na Facebooku například v Messengeru využijete možnost poznámky, která tam je u každé zprávy a podobně. To už je na vás, ale je určitě dobrý si o těch nejaktivnějších, ideálně samozřejmě o všech, záleží, kolik jich máte, ale určitě o těch nejaktivnějších si něco psát. Stačí poznámka například, že třeba se ozval, že by byl ochotný se zapojit do něčeho jako dobrovolnicky, což my většinou nevyužijeme, ale ve vaší neziskovce to tak být nemusí a podobně. Potom pro tonalitu komunikace i pro community management je určitě dobré vědět, co se o vás říká a kde se to o vás říká. A to nemusí být jenom klasický monitoring médií, abyste věděli, kde o vás vyšly nějaké články a podobně, ale to je snaha o to, co nejvíc proniknout do té vaší komunity, do té vaší skupiny, ať už to jsou ti dárci nebo jsou to ti příjemci, tak jak o vás mluví, kde se o vás mluví, jestli se o vás mluví někde online nebo offline a podobně. Tohle je strašně, strašně složité samozřejmě zjistit, protože to znamená se dostat do nějaké té komunity a ideálně ještě o tom získat informace, ale v tom onlineu to není až tak těžké. Často prostě ty lidi, pokud jsou to třeba maminky, tak komunikují na Mimibazaru a k vám se to nějakým způsobem dostane. U nás se často stává, že nám i dárci nebo další příznivci přeposílají komunikaci, kde se o nás mluví a třeba někdo zmiňuje to, že by rodina mohla dostat naši pomoc a podobně a v tu chvíli my už na to můžeme reagovat. Je to taková mravenčí práce, ale rozhodně se vyplatí. A teď k tomu love brandu. Veškeré vaše konání, veškerá vaše práce s komunitami, stanovování tonality a podobně by mělo směřovat k tomu, abyste přiměli lidi, aby vás měli rádi. To je vlastně ideálním cílem, aby se stali těmi vašimi ambasadory, aby o vás mluvili, aby se za vás v úzovkách byli, aby obhajovali ty vaše cíle, vaše vize, vaše hodnoty. Takže ta péče, kterou tomu věnujete, se vám rozhodně vrátí, protože když vás lidi budou mít rádi a budou o vás rádi mluvit, tak to rozhodně poznáte. My naštěstí v uvozovkách máme to štěstí, že dobří anděle nás povětšinou opravdu rádi mají a až na malé výjimky se o nás snaží mluvit, snaží se o nás mluvit dobře a dokonce to má ten následek na sociálních sítích, že často pokud se tam objeví nějaký negativní komentář, tak téměř dřív, než stihneme zareagovat my, tak zareagují naši dobří andělé. A to je skvělé, to je vlastně jako cílem veškeré práce s komunitama je tady tohle, abyste byli pro lidi love brandem, aby vás měli rádi. A kvůli tomu, prosím, pečujte o své příznivce, pečujte o své dárce, pečujte o své podporovatele, protože se vám to vrátí. A abych shrnula to, o čem jsem mluvila, tak vaši dárci a příznivci tu vaši organizaci přestávají podporovat, když si myslí, že už je nepotřebujete. Když jim to nedáváte dostatečně najevo, že je potřebujete, nebo když si myslí, že je jiná organizace potřebuje víc. Často od vás odchází, když nedostávají nějaký feedback o tom, jak je jejich podpora využívaná, jestli je nějakým způsobem účinná. To souvisí s tím, co vy jim předkládáte za obsah. V našem případě je to třeba to předkládání těch příběhů rodin. My vlastně v každém příběhu rodin, který nějakým způsobem zveřejňujeme, tak máme v nějakém místě napsáno, jak té rodině dobří andělé pomohli, na co ty jejich příspěvky využívá. Navíc každý dobrý anděl se může kdykoliv přihlásit do systému, který máme na našich webových stránkách a přečíst si konkrétní příběh rodiny, které on konkrétně pomáhá. To je ta naše transparentnost a souvisí to i tady s tímhle, aby ten dárce nebo ten příznivce dostával nějakou zpětnou vazbu o tom, k čemu je ten jeho věnovaný, ať už čas nebo peníze, dobrý.
Dárci nebo příznivci potom často odchází, pokud jim nebylo poděkováno, nebo si nepamatují, že tu organizaci někdy podpořili. To je riziko velké třeba sbírek na ulicích a podobně, že si ten dárce prostě už nepamatuje, jestli to byla zrovna Světluška, to komu přispěl, anebo Liga proti rakovině například. A nebo si nepamatují, že by jim někdo poděkoval. To je to, o čem jsem říkala, o čem jsem mluvila už předtím. Děkujte ve všech různých kanálech, na všech různých místech, protože se to zase je to potřeba a vyplatí se to. A nebo ti dárci a příznivci odcházejí, protože k organizaci necítí žádný vztah nebo nějakou vazbu. To je to, o čem, k čemu byste měli směřovat právě v tom community managementu, aby neodcházeli, protože se necítí součástí nějaké komunity. Protože člověk je takzvaně stádový tvor a součástí nějaké komunity je rád. A naopak, ti vaši dárci nebo příznivci u vás zůstávají, pokud jsou přesvědčeni o efektivnosti vaší organizace, to souvisí s nastavením cílů a nastavením toho, co vlastně vůbec chcete dělat. Současně je jim pravidelně děkováno, ta organizace se jí váží, ale dává jim to i najevo. Nejenom, že se jí vážíme a my víme, že si každého toho dárce vážíme, ale snažíme se jim to i dávat najevo. Ti dárci mají, nebo příznivci opět, mají rádi, když mají možnost se nějakým způsobem zapojit. Může to být něco malého. My třeba dárce nezapojujeme nějak výrazně, my se s nima nesetkáváme v offlineu, protože je jich strašlivý množství a ani to není jako zrealizovatelný. Ale dáváme jim takové malé možnosti, jak se zapojit o něco více. Máme pro ně třeba projekty, například Zde pracují dobří anděle, kde se skupují dárci na pracovišti, kteří podporují dobrého anděla. Ti dárci nebo příznivci organizace rádi podporují pravidelně, když cítí, že ta daná věc má smysl. To souvisí s tou efektivností té organizace a současně i s nějakou tou zpětnou vazbou, kde vidí a znají a rozumějí dopadu té své pomoci, případně podpory nějaké dobrovolnické a podobně. A jak už jsem říkala, cítí se být člen nějaké komunity, protože to mají rádi všeobecně lidé. Tak, a teď už jenom poslední shrnutí. Jak říkala Věrka, my se na vás budeme těšit na hangoutu a do té doby, než se s vámi potkáme, tak bychom byli rádi, kdybyste se zamysleli nad tím, kdo je vaší cílovou skupinou, případně skupinami, stanovili si 2-3 nějaké vaše persony, abychom se o nich mohli případně pobavit, a taky se zamysleli nad tím, jakým způsobem a kde a kdo ideálně i bude komunikovat s vašimi komunitami. A může to být na různých kanálech s různými komunitami. I tady nad tímhle je dobrý se zamyslet. Jestli na Facebooku budu například primárně komunikovat se svými dárci a příznivci a rodinami, které dobří anděle podporují, ale například na Facebooku nebudu pravděpodobně komunikovat se členy naší správní a dozorčí rady. Takže i nad tím kanálem je dobré se zamyslet. Teď už jenom shrnu, co bychom byli rádi, kdybyste si z našeho webináře nebo respektive workshopu měli odnést. Bavili jsme se o tom, kdo jsou ambasadoři, proč je dobré je mít, kdo jsou komunity kolem vás, jak s nimi budete pracovat, jakou budete mít tonalitu v rámci komunikace. Takže tohle jsou za nás klíčové věci, které byste si z toho měli odnést a my doufáme, že jste si je odnesli. A budeme se těšit na hangout. Moc děkujeme. V rámci té prezentace vám dáváme kontakty jak na Věrku, tak na mě. Kdybyste potom něco potřebovali, tak jsme vám k dispozici a rádi vám odpovíme. A úplně na konci té prezentace máte ještě pár článků, které se vztahují ke community managementu, k tonalitě komunikace a dokonce i nějakému budování komunit v rámci non-profit sektoru. Takže pokud se budete o tom chtít nastudovat víc, máte tady příležitost. Moc krát děkujeme.